tady nepropadneš, to je nějaká dňuzna od schodu. To klouže. Bacha. Hala, to ještě petarda, dumunka. Tu pálili asi... No, ale to je asi pálili rachit, tak koukám. Hala, tam je napsáno chill here. Ty krát. Ty silent cry, něco jako... Vidíš, jako byla podláha, jsem na to plně škvárová. Ale to vypadá na, jako napsaný krví. Jen tak. No, teď jsem tady říkal. Kdy byly původně zazděný ty ženské. A tam půjdem, jo. Tady já to bude klousem, jsem vás jenom kouknu. Kouknu, jestli chceš. A, já jsem jenom, já chce. Tady. Škoda, že tady nejsou ty schody nahoru. Ty, vidíš, tady spadly. Tady byly... Oni tam fakt lezou po tady odsaď nahoru, že? No teď jo, no to bylo takhle, jakoby. Fuj, fuj, fuj. To byl, tady byl ten výdej, jak jsi byl. To je výdej jídla, to byla jídelna. No teď jo. Že to ještě drží tohle. No tak ono to bylo jídelna, to znamená, že co bylo, tak to je kvalitní. A to je dost dobrý. No teď jo, to je ta petarda, dum bum. Tady pálili určitě ty petardy. Musíme být chvilku ticho, jo? Ještě vyfotím tady takhle. Tak to. Fotíme, to něco pošlu. Tak. Tak já jdu za to. Zase se nalazu. Tak já jsem zpátky a teď jsme tady na nějaký tý. Možná se tady nějaký ty stole, že jo. Takhle koukali na louku. Ale ty normálně stříleli. Tady jsou slyšet nějaký zvuky jako letadlo. A nepřestává to. OK. Tak. Tady ještě židlička stará pro děti. Jinak tohle bude takový další speciálek za 100 sub. Jsme došli teda ke sklepu. To ještě strátelka, jej. Tady jsme byli, no. Tady jsme prostě... Jsme ve sklepě. Tady jsou ty energie, kde jsou rozděny ty... Dvojčata. Hmm. Máš dež, vole. Pak nějaká skladovna. Tak kde teda musíš pokrem si? Opam, jsem že mi řekl. Právě. No, to je hodně vidět, ale já jsem se vyskočil nějaký jumpscare. A,
si někdo udělal žebřík. Hmm. No, tady, když to tady jde, tak to musí spadnout, ale když jsi se mnou. Hmm. Že? Musí to. Jo. Tady večer, co? Straší. Bu, bu, bu. Já se nechci vracet do toho sněhu. Nevím. Ježíš, to je metr sněhu, lidi. Jo, teď se provád zase. Tak. Tu máme nějaký to, sklep.